Připrav šota, no. Nebyl už asi. Na. Tak dlouho jsem ho streamal. Tak ještě, no. Ještě jednoho bude. Odpal. Počkej, dáme cukry. Pokros. Popros. No. No dej mu. Na, ťapo. Na. Popros. No dej, udělej mu šota už, nebo už druhá doba. To je šot psa, vidíte? Kde máš hračku? Dones paličku. Dáš, tam máš bucha. Už si zvem. Není. A ještě budeme venku, co? Úplně z parány, hej. Ťapo, cukrík, koukej, bonbon. Tá, on má bonbon. Dej už bonbon. Fajný, kyslý. To máš šiny? Ne, tady z anglického chodu. Ťapo, na. Popros. Jak varí tchýně? A žena varí takový nějaký Ne, jedlo? na. Ťapo, na. Popros. Ne, na, vem si. Hezky. Popros. Popros ještě, popros. Tak. Dobrej. Tak jo, čau, prozak. Co? Ťapo, koukej. Na? Tak mu hoď mu ho do úst. Na. Ťapo, popros. Popros, Ťapo. A tak do úst, hoď mu ho. Hoď mu ho ty. Popros. Ťapo, popros. Popros. Hop. Pěkně trafil. Ťapo. Dobrý? To je pára pes. Pes kořený z peho, no.